Já mistr Jan Husán, v naději sluha Ježíše Krista, svým přátelům na vědomí dám, co skrývá má mysl čistá. Vím, že den konce se blíží, ráno poslední přichází. Někoho jiného, ať svědomí tíží, mé víře nic neschází. Nedejte naklepy a zprávy koncilní, já nikdy, nikdy kacířem nebyl jsem. Však na svém poli bitevním teď zápasím s posledním svým dnem. Nechtěli slyšet mou pravdu, nenechali mne obhájit, raději zvolili veřejnou vraždu. Mé tělo dají upálit, neodvolám žádná slova, neodvolám život svůj, neodvolám zas a znova. Bože, prosím, při mě stůj.